pátek 16. října se v Davelské škole odpoledne dýňovalo. Paní ředitelka s učiteli i staršími žáky připravovali posilnění pro vyhládlé tvůrce dýňových bubáků. A tak někteří se posilovali, zatímco ostatní na svém pracovišti, školní chodbě, své bubáky dokončovali. Stalo se to v Podivíně. K dýňovi se pěkná dýně jednou v máji přikulila a hned z toho svatba byla. Měli 20 dýňátek, 5 jich spalo u vrátek, 15 jich leželo líně na zahrádce v mokré hlíně a 20. din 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 vyšlápl si na Petříně.